Tak já především gratuluju k novému prostoru, opravdu velkorysému. Má 428 metrů čtverečních, nachází se v prvním patře Šenkirchovského paláce, kam se vchází jednak z národní třídy, z mého pohledu zleva, nebo zprava. A samozřejmě Mikulanská číslo 7 je tím vstupem, který je jedním z možných. Ten prostor představuje několik takových sounáležitostí, kdy v jedné části budou představovány knihy, bibliofilie a vzácné tisky. To je podstatná část naší činnosti, protože máme mimo jiné nakladatelství právě pro výtvarné umělce. Vedle toho je oddělení klasického umění, tradičního a moderního. A ta výstavní prostora, která čítá 300 metrů čtverečních, představuje dramaturgii, která už je 27 lety, které vykonávám činnost galeristy, prověřena. Součástí je ekonomický úsek, produkce a samozřejmě depozitáře, trezory, prostě to, co je potřeba pro profesionální činnost galeristy. Od té exploze na, na Smetanově nábřeží jste nebyl bez výstavního prostoru. Máte prostor na Klárově, máte prostor v Salvátorské. Proč jste se rozhodl ještě tedy třetí prostor, nebo některý z nich budete pouštět? Jak to je? Samozřejmě to, co se nám přihodilo s expozí plynu, znamenalo pro moji rodinu a taky pro celou řadu mých přátel obrovský otřes. V tu dobu jsme byli skutečně na vrcholu a cítili jsme otevřené dveře do všech světových stran, protože jde mě o zapojení mladého i klasického umění do světových síní slávy, do muzeí. A právě i v ten den exploze jsem byl na cestě do Ludvíkova muzea, to mě možná i zachránilo život. Samozřejmě došlo k zásadním škodám, které jsou nenahraditelné. Bylo zničeno více jak 1876 obrazů a děl. Z nich jsme velkou část vůbec nepožadovali proto, aby byly nahrazeny penězmi. Prostě jsme to vzali jako naše riziko a s manželkou jsme tak vyřešili vlastně velký problém finanční a podobně. Co s těmi dalšími prostory vlastně? Jakoby, já na tu explozi se ještě zeptám zvlášť, ale jaká je vlastně, jestli pouštíte Salvátorskou nebo... Právě v těch kritických okamžicích a znovu děkuji Národní galerii, která mě nabídla z těch zničených míst přestěhovat tisíce uměleckých předmětů do Národní galerie. Pak jsme se přemístili do prostor, které byly na Žižkově, které sloužily jakási černá kuchyň, kde jsme restaurovali, kde jsme vytvářeli základ pro to, abychom zase v plné síle obnovili činnost galerie. To je ten prostor na Klárově. Přesně tak. Tento prostor pro mě má skutečně zásadní hodnotu pro tu intimitu, protože galeristé si často vystavují obrazy v prostředích, která jsou vzdálená od těch, které pak lidé mají obrazy doma, tam to skutečně vypadá odlišně. Tak jsem vytvořil prostředí, v něm si lidé dokážou představit obrazy ve svém interiéru. Přibližně za rok a půl na to jsme otevřeli galerii v Salvátorské, která je též dílem Josefa Pleskota, která je takovou kaplí intimního formátu, kde lze vytvářet monumentální zkratku. Kolik lidí je galerie? Kolik lidí je galerie? My máme celkem 52 lidí, z toho 12 v přímém pracovním úvazku. Jak jste se tedy dostal k obchodu s uměním nebo k výstavní činnosti? A jak vlastně sám sebe byste představil? Jste tedy galerista, obchodník, kurátor, mecenáš, sběratel? Jaká je ta role? Tak cítím se především jako obchodník, protože těší mne prostě zprostředkovávat hodnoty mezi často neznámými lidmi, kteří netuší, jaké štěstí může v budoucnu potkat právě skrze obchod. A já se rozhodně nesnažím chovat se jako ten, kdo má ty klapky na očích, a spíš se chovám jako včela, která přilétne na obrovskou louku a nasává z jednotlivých květin, prostě touží po těch vůních, po těch krásách, kterou představují tyhle formy krásy. A tak vlastně jsem se stal obchodníkem z galerií
ale většina lidí mě oslovuje jako galeristu. Když jsem začínal, byl jsem jeden z prvních s obchodem s uměním a patřím k té zakladatelské galerii, k té generaci galeristů, tak ta doba skutečně byla naprosto odlišná, protože v tu dobu neexistovaly galerie v tom soukromém sektoru. Francová Žilotová napsala knihu Můj život s Picassem a vedle Kahnweilerovy knihy znamenala pro mě jakýsi objev, který zprostředkoval tu vrcholovou formu, co je vztah mezi umělcem a galeristou nebo obchodníkem s uměním. Tak pro mě je to skutečně jakýsi základ z těch 8 let, který jsem potom dotáhnul až do toho stavu, že sedím za tímto pleskotovým stolem. Ten první galerijní prostor jste otevřel v Litomyšli. Jak se to stalo a jak jde a provozujete ho tam dodnes, jak jde provozovat galerii mimo Prahu, vlastně na malém městě? Podívejte, ten první galerijní prostor není Litomyšl. Ten první galerijní prostor je ten objem toho těla, té odvahy prostě vstoupit do celého světa. Věděl jsem, že chci jezdit do Paříže, do Londýna, do New Yorku, do Číny. Prostě to byla moje galerie. Bez té galerie ten otevřený prostor, ten open space pro mě byl základ pro to, abych pak pochopil, že je přece jen potřeba místo omezené stěnami. Že vlastně ta galerie v Litomyšli, v tom malém 10 000ovém městě, mě poskytla fantastickou příležitost k tomu, abych si uvědomil, co mě čeká ve větších městech. Dnes už to možná tak překvapivé není, ale před 20 lety rozhodně, když někdo sbíral klasickou modernu, tak nejspíš ho Grygar a Sýkora příliš nezajímali. Nevnímal jste to, že vlastně tříštíte síly, že místo toho, jestli by nebylo lepší se věnovat buď to té moderně jenom, nebo naopak jenom těm 60. letům a mladšímu umění? Podívejte, já to vnímám jako jednotu. Já se nedívám na to, jestli umění je contemporary, anebo je klasické. Pro mě Altamira, umění Altamiry, ty jeskyní malby jsou contemporary. Kdo jsou sběratelé? A slovo sběratel, jako by bylo částečně, a milovník umění, bylo částečně vytěsnáno ve prospěch slova investor. Ale to není vlastně nic špatného, protože ten, kdo utrácí peníze za umělecké dílo, má právo se ptát, za co to kupuje, a to také sleduji ve svém obchodu s uměním na prvním místě, aby se krásně žilo s dílem, které prostě ten člověk získává, aby si ujasnil, co je v jeho životě důležité, možná i skrze umělecké dílo. Na druhém místě mě zajímá, aby bylo uměřené. Já často rád platím více za obrazy, abych je prostě měl. Ale jsem si jist, že to či ono dílo, které kupují, daleko předběhne z hlediska investice v budoucnu tu cenu, kterou v této chvíli platím. A za třetí se ptám na to, v případě nouze nebo jakéhokoliv stavu, zdali to dílo je takzvaně z ekonomického hlediska likviditní. To znamená nejlépe, aby bylo prodáno s co nejvyšším jaksi ziskem. To znamená tyto tři faktory, krása, uměřenost a likvidita mě zajímá na prvním místě. Mě spíš zajímá ten motiv toho sběratele, který bude vždy menšinou, nebo je to svébytný druh, a lidí, kteří v podstatě chtějí opravdu jenom umění, s kterým by bydleli. Podívejte se, sběratelství je v podstatě určitá patologie. To pravé sběratelství. Na to je potřeba upozornit. A každého ze svých přátel varují, je to jako droga.
Vy prostě začnete a pak si začnete ničit tělo, začnete si ničit duši, začnete to, protože ty ceny skutečně jsou nemalé. To znamená, je potřeba si uvědomit, kdy člověk si vytváří prostředí pro radost a řekněme pro edukaci, pro seberůst, protože to dílo, když je kvalitní, vám poskytuje možnost přerůst sebe sama, protože vám nabízí obraz něčeho, co neznáte. Tento typ galerijní činnosti, kdy obchodujete i s těmi největšími klasiky českého umění, kde ty ceny jsou opravdu už v desítkách milionů, tak vyžaduje vlastně mimořádné kapitálové zázemí. Můžete vlastně tohleto představit, třeba tu cestu, jak jste se do této pozice dostali? Že to stojí a padá na tom, že nějaké dílo poměrně drahé roky vlastně vlastníte a máte v něm vázaný kapitál? Jednak kapitál, který vznikal na počátku, byl výhradně z mého obchodního umění. To rád řeknu všem, prostě neměl jsem jiný příjem než zisk z obchodu s uměním. První rok jsme měli obrat 51 tisíc korun. Zeptejte se manželky, jak jsme žili, to je docela půvabné. Druhý rok jsme zvýšili obrat, to bylo v roce 1991, jsme zvýšili na 53 tisíc. To jsme měli obrovskou radost, že jsme o 2000 povýšili. Pak došlo k mírnému poklesu na 52 a v tom čtvrtém roce už to bylo téměř 2 miliony a pak to prostě jelo. To už skutečně jako vytvářelo i zázemí pro vytváření kapitálu, kterým jsme dotovali obrovské výstavy v Číně. Vezměte si, že galerie Zdeněk Sklenář byla v situaci prvního subjektu, který otevřel česko-čínské vztahy. Tehdy jsem spolupracoval s Jiřím Lamelem z Litomyšle, který si přál zhodnotit svůj rodinný majetek. Tak jsem mu nabídl vizi, on pomohl investovat například tuto výhradně, tuto cestu. To byla ta slavná cesta Kupky. Takže se vlastně přidávali různí lidé, kteří uvěřili mým vizím a překvapivě všechny prostě dopadli doposud dobře. Já bych přirovnal obchod s uměním k olympijským kruhům. Máte prostě tady pět základních kruhů, z nichž jeden tvoří soukromý sektor, který není zanedbatelný. To je opravdu velká síla soukromého sektoru, kdy si lidé, protože se znají, prodávají mezi sebou. Pak máte soukromé galerie, které vytváří ať v klasickém nebo contemporary art druhý segment. Pak máte aukční síně, to je ten třetí kruh. A ten čtvrtý samozřejmě je území černého obchodu. To jsou nejrozmanitější lidé, kteří vytváří prostředí pro falzifikáty, obchodují s kradenými věcmi, ale to je už mimo zákon. A samozřejmě ten pátý, ten je stejně důležitý, to jsou jakési náhodné vztahy, které vznikají ze všeho toho, co lidé slyší, a ten též má jaksi svá ekonomická pravidla. Jaký vlastně máte vztah k aukcím a nezvažoval jste taky tuto formu vlastně obchodu, že byste pořádal aukce a jak na ně se vlastně dívají vaši klienti, jestli jako rovněž nakupují na aukcích nebo naopak preferují ten galerijní nákup a prodej? Aukce jsou jedním z těch segmentů, o kterém jsem hovořil, a je to regulérní způsob prodeje či možnosti získání díla. Pro mě osobně opakovaně jsem byl vyzýván, abych založil aukční síň, bez pochyby bych věděl, co s tím dělat. Ale když si představím, jak je téměř nemožné získávat velký počet vzácných děl, když si představím, že bych pořádal, řekněme, dvě nebo čtyři výstavy, tak podle mého názoru ty aukce musí sytit ty zájemce taky z mého pohledu podprůměrnými obrazy. Obrazy, které jsou určeny pro jinou kategorii lidí než ty, které já si ve své galerii pěstuji a jich si nejvíce vážím. Prodáváte přes aukce někdy? Velmi vzácně. Velmi mě podpořila po explozi plynu European Art firma, která si velice vážím.
která v podstatě spolu vytváří národní rekordy, tak těm jsem v době, kdy mě opravdu jsem byl sražen prostě po explozi, tak mě vlastně oslovili, velice mě pomohli a skrze něj jsem prodal několik děl v době, kdy jsem neměl čas na obchod, protože jsme skutečně likvidovali následky škod. Musel jsem mnohonásobně více úsilí dát do cest do ciziny, abych prostě to obrovské poškození zacelil a pochopitelně jsem jim nesmírně zavázán. A jak často naopak nakupujete sám na aukcích, ať už tady nebo v zahraničí? Na prvním místě upřednostňuji svoji klientelu. Ale občas se mně několikrát do roka, dvakrát, možná třikrát stane to, že si řeknu, kéž bych s tímto krásným dílem mohl žít. Takže například nyní jsem koupil několik Reinkových děl, protože vím, že taková příležitost v Doroteu mít možnost získat 100 děl je velmi vzácná. Když se ještě vrátíme k těm ekonomickým aspektům, tak jde nějak vyčíslit, jak ekonomicky důležité jsou tyhle ty zahraniční aktivity, prodeje v zahraničí. Podívejte, výstava, která byla v Číně, mě přišla na 18 milionů korun. To byly moje a prostředky Jiřího Lamela. A jiné prostě aktivity mě stály desítky milionů korun. Skutečně to jsou moje vstupy, aniž bych očekával zhodnocení. Víte, mě mnoho lidí hodnotí jako toho muže, který ví, co dělá. Já často nevím, co dělám, ale intuitivně vím, že to musím udělat. Proto neváhám prostě vyslovit vizi, neváhám ji realizovat a pak se ptám, z čeho to zaplatím. Žasnu, že moje manželka prostě se mnou jako ekonomka ještě žije, protože to jsou skutečně často kamikadze ekonomické, které doposud vždy úplně pohádkově, jak si byly završeny. Vedle té výstavní a galerijní činnosti vlastně věnujete velkou pozornost knihám a bibliofilím. Jak to do toho celkového mixu vašich činností vlastně zapadá? Proč jste se pro tuto cestu rozhodl? Myslím, že je to součást edukace. To je to klíčové slovo. Prostě, když si představíte, že předstoupím před neznámým uměleckým dílem, nebo dokonce se známým umělcem, o kterém neexistuje literatura, tak prostě ti lidé často nemají dost vnitřního klidu pro to, aby se k tomu mohli vracet. A ta kniha nejenže zobrazuje, nejenže vykládá, a která vlastně napomáhá zprostředkovat svět toho či onoho umělce, tak pro mě je to prostě naprosto přirozené. My jsme v té 27-leté historii vydali víc jak 500 nakladatelských počinů máme za sebou. Já to považuji za naprosto přirozené, že kniha má být součástí výkladu uměleckého díla. A považuji to za něco, co prostě překoná život galeristy. Pamatujete si, co bylo první umělecké dílo, které jste prodal? První umělecké dílo, děkuju za tu otázku, bylo dílo Kateřiny Zedínkové, bylo prodáno za 32 korun. To bylo v roce 1989 na jaře a těch děl jsem prodal přes 50. Tehdy Kateřině Zedínkové měl jsem tehdy zisk 144 korun celkově za těch 50 prodaných prací. A tehdy jsem za to koupil luxus, který v socialismu jsme milovali všichni, a to byl cep maďarského uheráku. Byl takhle dlouhý. A na ten jsem pozval všechny, kdo prostě se na tom podíleli. A to byla ta největší rozkoš, ta vzájemnost. A to myslím, že je i princip mého uvažování. A co bylo naopak nejdražší dílo, které jste dosud prodal? Nejdražší dílo bylo pravděpodobně v desítkách milionů korun, překonává daleko všechny zveřejněné rekordy, ale to z důvodu ochrany klienta ponechávám tajemství. A ani autora neprozradíte? Týkalo se to Františka Kupky. Kdybyste dostal milion korun na rozvoj galerie, k čemu byste ho využil? Tak zcela určitě bych ho věnoval potřebným lidem. Protože
vidím spoustu lidí, kteří prostě nedokáží si se svou existencí poradit a jsou tam i umělci. Tak podobně jako paní Křížková mě svěřila k prodeji celou řadu děl, bylo jich více jak 100, tak ten zisk šel lidem, kteří prostě zažili autonehody. Kteří prostě zažili kritické chvíle, tak zcela určitě bych je předal v rámci rozvoje galerie na posílení prostě síly těch, kteří to potřebují. Tak děkuju za rozhovor.